Basta. Ah, mi piace! Prenditi un cavallo. Jaký systém, vole? Není. Náš led, vole, co to je? No musíš, no, jako podívej na mámu, jo? No jak tak. Mama je šílená, jako to víme, ale... A to máš jak brusle kolečkový. Není, tak na Ivaně jsem nechtěla. Na ledu taky, ale toto je co, kurva? Syntetika. Na ledu se chytneš, tam eventuálně máš nějaký ten, ale... Já jsem to zkoušel, mě se to nelíbí, ale... Mně tež ne, a bolí mě nohy z toho, kurva. Řechtát budeš.